Bruh. Krásný klip. Krásný klip. To proč jsem udělal? Ty kryso jedna. Ne! Hej, já jsem trhl do leoparda. Já jsem trhl do leoparda. Já jsem toho leoparda musel probít. Ty vole, ten štípl tenhle docela. Jo, je tenhle tenhle, no. Utíkaj, utíkaj! Goldy? Proč jsi neutíkal víc? Goldy, měl jsi utíkat víc? To bys utek normálně. Zabijte tu vafliněk! Kde to není? A tak. Jo, hra. Aha. Tak vám asi ujelo, ne? Já myslím, že ty tanky dostaly přesnost, aby trefovaly. Ne, aby to bylo ještě míň přesně než předtím. Tady ale dohrál, no. Tak nevadí. Týpěk jde takhle, no tak to mi úplně hraje úplně nejvíc. No, kdybych tady tu ránu prostě probil, tak by byl týpěk teďka na one shot a bylo by to úplně skvělý. Ne, mě tady bude zapalovat alien. Natočí bokem, ať má depresi na týp. Aha, jo, dobře. Aha, jo, Tady na mě pojede za prvý f***ing krán, za prvý f***ing Emil, teda za druhý f***ing Emil a... Aha, jasně, prostě ten timing, ten jo. Dobrá bitva. Skvělá. Úplně úžasná. Ní se kupa... Pojdinda. No tak to by už asi úplně se spojila hro, ne vole? Ale že totálně! Thank you.
Another one. Another one. Another one. Another one. Why are we still here? Just to suffer. Every night. Hele, už to Sorok. Track? Retrack? Už to Sorok v garáži. Jak dlouho žil? Třeba prostě 2 vteřiny? A pak se jako jde spot? Prostě... Pucli 11. Ať se nám daří na public, na zdraví. Cheers. Nezabij, ale já mám proti třepinovku. Počkej! Jeden, dva, tři... ...na destáře. Ale tamhle je prvéčko. To se říká okliknutí. Uhoho, 1558, holy. No už mám třepu. 380. Já měl vykřičník, to mohlo být teoreticky 16.25, ty vole, tak to je mega škoda. To je taková škoda. No tak to mě sere. Ty vole, tak mě ty motku... Proč ty vole, mě všichni ty vole poslední dobou tlačí ze zadu před nějakej cizí tank? No, no, Pavlej, děkuji za 30, děkuji. Aha. No, tohle nebyla ta hra, nevej. No, to víš, jo, protože tam máme Emila na p***y. Ale ty či***y, kde jsou, sorry vole. P***y na monetizaci, vole. Jak se to nazvat nedá. Máš nejlepší tank smasher, vole, ve hře, vole. Tak ho používej, ty m***o, to je jedna z m***a. Já se jdu za ní skovat. Donut, tohleto člověkem dělají tanky, jo? Já si to vystříhejte, kluci. To není normál. Že zrůti na monetizaci. Já si udělám to též velmi. Užij si to, proč je to? To je. Když vezmu třeba, jo, ty 20 letý, tak já bych si vzpomenul, jak jsme byli furt v hospodě, že jo? Jo. Vonili jsme holky. Čus Tomáši, anebo voně vás. Haha! Jo, ha, ha. Jo, když jsme neměli holky, tak jsme honili jinak, ale je to hrozný, jako jo, pro ty mladý je to je děs, že jo. Jo.